Tak, nacházíme se v Ostravě, Mariánských horách a Hulvákách, tedy konkrétně na smyčce Hulváky. A jak vidíte přede mnou, stojí tam Škoda TR9, s kterou se svezeme. Tady vidíte dokonce i CNG Solarisy 12. No a my počkáme tedy na jízdu tohohle trolejbusu, který vidíte přede mnou, tady je Škoda TR9. My se zatím půjdeme podívat. Je, pardon, promiň, omlouvám se. Kůž, sakra. Jsem blbec. To jsou pro mě jako, jo? Já to myslím, musíš sebou vozit. Ne, nevím, jestli přijde. No a tady dokonce vidíte další historický vůz Škoda HM11, který si někteří pletou s karosama. Minule jsem měl záznam na Facebooku, vy víte, že byla jízda mezi Hulvákama a Zoo. Tak, a my se přesunáme na nástupní zastávku těchto historických vozidel. Tedy i pro nástupní zastávku i ostatních linek MHD Ostrava. Tak. Přesuneme se tady. Tak, až nám to vyjede, se zase přihlásím. Tady vidíme Škoda TR27 na své pravidelné trase. No a my se pomaličku chystáme tedy nastupovat do trolejbusu TR9, tedy značky Škoda. Pšš.
To je venku nebo tady? Venku. OK. Jak vidíte, jede dost lidí s náma. Jo. To je pán. Bilet satış, siz de bilet alın. Bu, siz de bilet alın.
vyrazíme na místo, tak si potom prolíbeme celý vůz vevnitř prázdný, pokud bude možnost. Já. Já.
Non, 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 non
Máš hlas? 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 Máš hlas?